Dobrý den, co tady děláte? Já se chci taky zahrát, můžu s váma, prosím. Jako, jsi normální, zahraj si doma, ne, sopleva. Ne. Jsi objednaný, nebo co chceš, smrade? Já se chci ostříhat. No, jsi rezervovaný, nebo ne? Ne. Chceš teda, prosím tě, když jsi mě teda vyrušil toho hraní. Tady Bruce Fade, tady. Co, já to nevidím, ukaž mi to normálně, cože? Ne, ale vy byste mi ukradl mobil můj, on byl drahý. Jak se tam bavíš, ty věci, smrade jeden? Chceš ostříhat, nebo jsi mě přišel provokovat? Oboje. Dobře, pojď si sednout, smrade. Dělej! Sedni si normálně, tě stříhat nebudu. Já bych chtěl Bruce Fade. Bruce Fade. Bruce Fade. Prosím tě, Bruce Fade, dál. Žízeň nemáš? Nemám. Přebalit nechceš? Chci. Cože? Jo. No, dál. Mám něco v kalhotách. Tak A nemáte tablet tady, já bych se chtěl koukat na Pokémony. jsi normální? Ne. Nemám tablet jako. Nemáte? Přišel se ostříhat nebo koukat na pohádky, nebo co? Já chci koukat na pohádky a já chci hezky se střih, abych byl hezký do školky. Ty vole. Tak jak jsi byl spokojený, smrade? No, moc se mi to nelíbí, vy A mě taky to tvoje chování se taky moc nelíbilo. Jak jsi byla mě drzej. Tady máte diško. A kup si něco na sebe, je to strašný, jak vypadá. Cože? Fakt. Ty vole, děláš si prdel země. Utíkejte.